side. Čus lidi, mé jméno je Skorpice.cz a dneska jsem si pro vás připravil hru Panzer. Jak jsem říkal, pokusím se udělat na max. Tuto headku jsem už kraftil včera sám. Samozřejmě mi křápla, moje šance 70%, tak to zkusíme pozit druhé. Já tomu nevěřím, ale... Ale jo, dobrý, takže... Máme novou headku. Tak. Vidíte, že jsem to začal dost hrát a asi na co druhý hned budu šetřit, bude něco takového. Ale spíš asi to brnko, to tento chestplate. Tak. Já jsem za tady toto rád. Tady můžete mít nějaký tým, že? Lepší ještě. Ale jako, toto je dost dobrý. Spodíváme na upgrady. Tak já to trošku vylepším. Z 15 místa. 5 teda. 11. Vidíte, už se to dobře i levluje nahoru. Jsem i dobrý. No, to by byla určitě ještě lepší. No, nechci riskovat. A nechci všechno utratit, protože každý, když si to chcete zkusit hodit navíc, tak vás to víc stojí. Tak, ale i šance, že se vám to rozkřápne, roste. To už je docela dost. Tak. To stačí zatím. Já vám ukážu, kdybyste chtěli, tak tady tohoto tanka. Když jsem s váma začal od začátku XP, jde to jenom čistě tutoriál. Tady to jsem udělal, že? To bychom ho mohli na XP. Jak by nám to šlo? Kdybyste chtěli, dejte vědět. Vidíte, že tady toto je třeba 70%. 60 a vždycky by to vždycky vyšlo, no? 70. Tak jo, že čau lidi, jmenuji Skorpice.cz.